Dnes budu odpovídat na otázku, která věřím, bude velmi rezonovat i mnoha dalším. Už nějakou dobu sleduji vaše videa a ráda bych se zeptala na váš názor ohledně jedné problematiky. Nyní je mi 18 let, ale od 13 se trápím s poruchami příjmu potravy. Nejdříve to byla anorexie, později bulimie a záchvatovité přejídání. Vím, že nejste psychiatr a těmto tématům se vyloženě nevěnujete, ale podle mě to velice souvisí se sebepřijetím a sebeláskou. Psychologů, psychiatrů, nutričních terapeutů jsem navštívila už mnoho. Ale stejně k žádnému zlepšení nedošlo. Mám pocit, že vaše videa mi dala mnohem více, co se týče pochopení sebe sama. Ve skutečnosti to ani není tolik o jídle a vzhledu. Ale něco to obvykle v dětství spustí. Spekuluje se i o tom, že to může být způsobeno geneticky a proto k tomu mají někteří lidé větší sklony. Mě by zajímal váš názor a to, jak se podle vás smířit se svým vzhledem, přijmout nedokonalosti a mít se ráda, i když nevypadám tak, jak bych chtěla a mé tělo se mi nelíbí. Myslím si, že i v sexualitě je časté, že se za sebe ženy stydí a proto se nechtějí třeba svléknout před partnerem anebo přijmout jakýkoliv bližší kontakt, dotek. A to je pravda u mnoha žen. Připadá mi, že i spousta starších žen drží diety, nemají se rády, nosí černou, aby své tělo skryly. I to je pravda. Určitě je to značně ovlivněno mým zaměřením na tento problém, ale myslím si, že je to velké téma. A byla bych ráda, kdybyste ho někdy rozebrala. Tak já děkuji za tenhle podnět. A mně se ta otázka líbí, protože ona hezky pojmenovává i souvislosti. Jednak opravdu ano, my žijeme ve společnosti, která je extrémně kritická k ženskému tělu a učí nás, abychom se na své tělo dívali spíš zvenčí, než ho cítili zevnitř. Abychom ho kritizovali a předělávali, než abychom ho měli rádi. Ať už se to týká hubená tlustá, nebo tvarů, nosu, prsou, boku, zadku, stehen. A je to víc a víc, kdy se vám dostává i nabídka, že se můžete předělat. Pokud máte dost peněz, tak si můžete přeoperovat svoje tělo, tak abyste měli prsa větší, menší, lépe vytvarovaná, zadeček, stehna a tak dále. Tak určitě my procházíme velmi silnou masáží médií, jak lépe vypadat, a to bývá v mnoha případech spouštěč toho, že se snažíme svoje tělo nějakým způsobem upravit skrz jídlo, skrz cvičení, skrz maskování se, šaty. A je to problém, který aspoň do určité míry zná opravdu každá žena. A proto je velmi důležité nejít s tím proudem, ale hledat si svůj vlastní lásky plný vztah ke svému tělu. Je to i součást mého programu, který pro ženy mám a který probíhá v online podobě s mým živým doprovázením virtuálně, ale ve stejném čase procházíme spolu 4 týdny a jeden z nich patří právě i tělu. Jak mít ráda svoje tělo, jak ho nejenom přijmout, ale jak se z něj radovat, jak si ho vážit, jak svoje tělo ctít. A také rozumím tomu, že mnoho z těch pomocí, které měly pomoci, nepomohlo. Já sama znám poruchy příjmu potravy. Stejně jako Veronika, která se mě táže, tak jsem někdy ve 14 letech pojala představu, že bych měla zhubnout. Pečlivě jsem počítala všechny kalorie, skákala jsem na trampolíně, aby ve mně náhodou nezůstalo nic navíc. A vážila jsem v té době asi 42 kilo. A později se mi anorexie zhoupla do bulimie. A opravdu mnoho let mého života patřilo tomu, že jsem sledovala, co s ním a jak se toho zbavím. A ty nejčernější dny byly opravdu o tom, že jsem se nedokázala soustředit na nic jiného. A taky jsem zkoušela najít pomoc u mnoha odborníků. Navštívila jsem několik psychologů. A co pro mě bylo úplně nejvíc deptavé, bylo například přístup behaviorální psychologie, kdy jsem si měla zapisovat, co jím a kdy a jak se u toho cítím. A vím, že mě osobně tohle ještě víc přitěžovalo, že mě to vlastně nutilo, abych se soustředila na ten svůj problém. A musím říct, že jsem v té době byla opravdu hodně zdeptaná tím, že jsem si říkala, tak
já nevím, jak z toho kruhu ven, tady ten člověk by mi měl pomoct, tahle terapeutka by mi měla pomoct a já to nedokážu, se mnou to nic nedělá. A kde se pro mě začala ukazovat cesta, bylo jednak to, že jsem pochopila, že se potřebuju soustředit ne na svůj problém, ale na to, co mi dává smysl. Pro mě opravdu do zásadní míry to bylo vědomí, že jsem vlastně nežila něco, co by mi dávalo smysl. Chodila jsem do školy, snažila jsem se správně dělat to, co se mělo dělat a přemýšlela jsem, co bych v tom životě dělala, tak aby mě ten život bavil, tak aby mi dával smysl. A v té době jsem si četla Viktora Frankla, Člověk hledá smysl, kde i on ve své knížce, kdy vzpomíná na léta, která přežil v koncentračním táboře, tak zmiňuje svoje poznání, že ti, kteří koncentrační tábor přežili, se lišili od těch, kteří nepřežili, jednou zásadní věcí. Ti, kteří podlehli těm náročným podmínkám, oni už vzdali svoji naději na to, že se kdy dostanou ven. Oni už neviděli žádnou cestu před sebou. Zatímco ti, kteří přežili, tak oni se soustředili na svůj život, který budou mít potom. Oni se zaměřovali ve své mysli na to, jak se setkají se svými blízkými. Viktor Frankl přemýšlel nad tím, jak zapíše svoje zkušenosti a podělí se o to. A vlivem toho, co promyslel a pak sepsal, vznikl i samostatný druh nebo samostatné odvětví terapie. A jmenuje se to logoterapie, která je zaměřená právě na to, že potřebujeme smysl k tomu, abychom měli energii a vůli žít. A tak i pro mě velkou roli hrál smysl. A začalo se mi dělat lépe ve chvíli, kdy jsem ve svém životě začala dělat víc toho, co mě osobně dávalo smysl, což se i prolíná s mojí prací. A já jsem vždycky toužila podporovat ostatní a dělat něco, co já považuji za smysluplné, to znamená přispívat i druhým lidem, aby žili život, ve kterém jsou víc šťastní. To, co mi dál pomáhalo, byla právě práce s tělem, kdy jsem se naučila díky vědomému doteku a vědomému zaměřování pozornosti do těla svoje tělo vnímat novým způsobem. A spolu s tím, jak jsem oživovala svoje tělo, tak jsem mohla oživit i svoje emoce, protože v době, kdy tahle moje cesta začínala, tak já jsem byla úplně zamrzlá, já jsem byla odřízlá od svých pocitů, já jsem byla pořád jenom v myšlenkách a ty myšlenky byly na jídlo, jak se ho zbavit. Každá z vás, nebo každý z vás, kdo nějakým způsobem znáte tuhle problematiku, tak víte, o čem mluvím. A najednou jsem začala svoje tělo víc vnímat, svoje pocity vnímat a prožívat je a vyjadřovat, což přineslo další velkou úlevu. A pak pro mě bylo důležité ještě i to, že jsem potřebovala trošku upravit jídelníček. A já jsem se totiž po letech dostala do období, kdy pro mě už nehrál roli vzhled. Já jsem neměla pochyby o svém vzhledu, já jsem si nepřipadala ošklivá, tlustá nebo něco takového, ale trápilo mě, že jsem vlastně za ty roky měla vytvořené potíže se zažíváním. Takže cokoliv, co jsem snědla, tak ve mně vytvářelo obrovský tlak. A s tím mi pomohla úprava jídelníčku, kdy jsem si nechala vytestovat z kapky krve potraviny, které jsou pro moje tělo dobré. A současně i seznam jídel nebo ingrediencí, které jsou pro mé tělo dráždivé. A začala jsem se vyhýbat těm dráždivým a přidala jsem těch dobrých. A přestože jsem to nedodržovala nikdy na 100%, tak se mi obrovským způsobem ulevilo. A takové ty tlaky v břiše, které jsem důvěrně znala po mnoho let, tak najednou začaly ustávat. A to jsou moje doporučení. Dělat něco, co vám dává smysl. A v podstatě udělat to tak, aby veškerá pozornost ve vašem životě patřila tomu, co chcete, a ne tomu, co nechcete. Současně je tam důležité vnímat svoje tělo, vnímat svoje pocity, protože to je propojené. Pocity cítíme skrze tělo. Dát jim prostor ve svém životě, nepotlačovat je, vyjadřovat je, a to přinese další velkou úlevu. A třetí úroveň může být, že opravdu začnete zkoumat, co vaše tělo potřebuje.
A to může být velmi specifické, protože když se zaměříte na zdravou stravu, tak najdete tolik různých proudů, které si i protiřečí. Například někdo říká, jeste syrovou stravu. Číňani říkají, nesmíte jíst syrovou stravu, všechno musíte povařit. A vy potřebujete zjistit, co dělá vašemu tělu dobře a z čeho získává výživu. Tak já doufám, že tahle moje odpověď dobře poslouží nejenom Veronice, ale i mnoha dalším a chci jí poděkovat za její odvahu zeptat se na tohle téma, které je pro ní nepochybně velmi citlivé, o kterém se moc nemluví, pokud se vás týká, tak to bývá těžké a moc vám držím palce, tak abyste se začali radovat ze svého těla, ze svého života a aby i z jídla se pro vás stala radost. Tohle video můžete sdílet, určitě je to potřeba. A kdybyste chtěli víc k tomu, jak začít mít ráda svoje tělo, jak cítit a vyjadřovat svoje pocity, tak se běžte podívat na můj web denisapalačková.cz. Najdete tam mnoho dalších zdrojů, najdete tam online semináře a ten, o kterém jsem mluvila, se jmenuje Láska je tvůj zdroj a můžete ho absolvovat z domova. A jsou tam pak další, která zahrnují živá setkání, víkendy, desetidenní výcvik práce s tělem, což bych doporučila velmi. Odkaz na naše masážní studio Arkája, kde můžete pracovat s tělem formou vědomého láskyplného doteku i v individuální formě. A jeden z programů je zaměřený právě na přijetí vlastního těla. Jmenuje se Miluj své tělo a je to o tom, že jste zahrnuté vědomým láskyplným dotykem, tak abyste měli usnadněnou tu cestu k vnímání sebe sama, k přijetí svých pocitů a k úlevě, která to přináší.